Chtěla bych vás pozvat do krajiny po Odří, tam jsme ještě dneska nebyli. A ta prezentace bude vlastně takovým závěrečným vystoupením toho prvního bloku, který měl být takový, jako, že se naladíme na aleje v krajině a na to, co všechno se s nimi spojuje. Předtím, než budou prezentace, které řeší konkrétní příklad, konkrétní území, a nebo pro vás třeba novou a neznámou legislativu v některé z evropských zemí. Tak. A zároveň toho využiji k tomu, abych vám na malém kousku prezentace, který se rozhodně týká stromů a rozhodně minimálně tedy stromořadí ve volné krajině, abych vám ukázala, co se aktuálně děje v Arnice. Takže, jenom abyste si uvědomili, co to znamená, když jsem řekla po Odří, tak to je ten červený cancour pod nápisem Ostrava. To znamená, jdeme na severní Moravu a jdeme ke střednímu toku jedné z největších slezských řek, k Odře. Dovolila jsem si tady, protože jsem tak trošku staromilec a tohle jsem našla v archivech. Tohle je okolí řeky Odry někdy v 18. století, tak jak jej stvárnil neznámý autor pro vedutu, která byla tenkrát používána k dokumentaci krajiny, k dokumentaci majetkových poměrů. Co se mě tam líbí, že je tam vidět ta pestrost políček, byť neumělou rukou zakreslená, široký tok Odry, přítoky, rybníky a drobné krajinné prvky, stromy, jednotlivé lesíky, remísky spíš. A možná, kdo má oko a pokud vás na to upozorním, tak tam najde i obrázek hlavaté vrby, o čemž bude ještě dále řeč. Tohle je naopak moderní technologie a mapa udělaná z letadla. Takhle vypadá malá část po Odří dnes. Vidíte, že kromě lesních porostů a remísků je to vlastně poměrně dobře využívána zemědělská půda, jak jsou tam orné pozemky i pozemky využívané jako pastviny nebo prostě jenom louky, které nějak využívány nejsou, jsou jenom dvakrát ročně koseny. Já bych se ale vrátila ještě k tomuhle. My jsme se totiž bavili, že aleje a stromy jsou součástí krajiny, která se velice rychle mění. Takže jenom letmo takové srovnání poměrně stejného úseku, jako jste viděli minule, nebo jako jste viděli na té pradávné vedutě, a co vás tam bleskne graficky do oka, tak nahoře samozřejmě je těch dílků víc a dole jsou jednolitější plochy. A tohle podobné byste našli kdekoliv v Čechách, takovéto srovnání. Pro nás krajináře a stromomilce to vlastně znamená, že ubylo remísku, ubylo takové té pestré struktury krajiny, ubylo toho, že si každý vymezil vůči svému sousedu, jak jinak než stromy na vesnici, ať už ovocnými nebo těmi už zmiňovanými vrbami. Protože jsem chtěla říct, co teď v Arnice aktuálně děláme, tak proto je tu tahle ta fotka, která tak rychle zmizela. A je to již oblíbený, známý, neznámý, často neviděný, neviditelný brouk páchník, protože my se snažíme pracovat v krajině po Odří, snažíme se tam navrácet krajinné prvky, hlavně linie stromu, a to ve jménu záchrany páchníka hnědého. Je to taková naše ikona. Tak. Tohle je po Odří ten červený cancourek, který jste viděli na velké mapě republiky zblízka, a chci demonstrovat na výskytu páchníka to, co se děje s naší krajinou, že ty zelené prvky, ta síť zelená v krajině ztrácí návaznost, ta konektivita je narušena. A to samé se děje například tady, když se na to podíváme z pohledu biotopa páchníka. Totiž ono biotopem páchníka jsou staré stromy a už jsme tu. A ty jednotlivé tečky, to jsou potvrzené výskyty, to znamená potvrzené stromy, ve kterých byl brouk páchník nalezen. A vidíte, že podél toho té protáhlé linie po Odří jsou to velice izolované oblasti. Znamená to, že v podstatě z té krajiny ty stromy mizí ta kontinuita, staré stromy se rozpadnou, v horším případě jsou odstraněny, vykáceny a náhrada neexistuje. Tím pádem neexistuje ani náhrada biotopu pro celou řadu živočišných druhů, tím pádem se nám ta zdravá krajina rozpadá a má to negativní dopady v podstatě i na člověka. Tak, jak na to, aneb co jsme vymysleli pro po Odří?
Brouk páchník potřebuje stromy, staré stromy s dutinami. V Poodří, na rozdíl od jiných oblastí, skoro 95% biotopu tvoří vrba bílá. Je třeba zachovat tam její kontinuitu. Vrba bílá klasicky v krajině Poodří tvoří lemy, stromořadí, v polích nebo přímo kolem potoku, které tam často tvoří zároveň hranice pozemku. Tím pádem se nám možná podaří neže propojit, ale spíš nastartovat propojení těch biotopů a zároveň nastartovat propojení krajinných prvků v Poodří. Protože to, jestli se to povedlo, to bude vidět tak za 50 let, pokud stromy porostou nebo ne. Co je zajímavé, co dál uvidíte, kromě vrb nám jde i o hrušně. A to z toho důvodu, že hrušeň, tím se možná docela odlišuje, než jsem pomolok, tak mě tak úplně neberte vážně, ale docela se odlišuje od jiných druhů stromů minimálně dvěmi způsoby. Ona je dlouhověká. Známe několika set leté hrušně jako památné stromy. A jako dlouhověký strom je schopna vytvořit vhodné dutiny. A už jsme u té krajinné biodiverzity, u těch biotopů. A v Poodří ještě jedna zajímavá věc. Pokud jste tam tudy teď někdy projížděli, nebo jen i mediálně je to velmi známé, tam totiž řádí melí bílé. Je to v podstatě invaze. A pokud jde o hrušně, tak oni jsou docela odolné vůči tomu jmelí, na rozdíl třeba od jiných ovocných stromů. Jabloně, švestky, to všecko padá. Hrušně zatím docela dobře odolávají. Teď se vrátíme k tomu, že jsem říkala, že se chceme věnovat obnově starých stromořadí vrb. Ty vrby tam byly primárně ořezávány na hlavu, takzvaný pollarding, cizím slovem. Ale primárně, to znamená někdy naposledy v 50. letech, pak ne, to znamená, že když se tam teď jdete podívat, tak vidíte toto, pro mě tam moje maličkost pro srovnání, abyste viděli tu velikost. To jsou primárně ořezávané hlavaté vrby, nechané tak 50-60 let na pospas. V rohu detail, co to s tou vrbou dělá. Větve jako lidská paže, prostě se vylamují, strom se rozpadá. A tohle je téměř totéž místo o rok později, kdy se snažíme v podstatě ty původní řezy obnovit. Vede nás k tomu to, že chceme zachovat biotop pro různé druhy živočichů, dokud jim nevyroste náhrada, dokud nevyrostou nové stromy, které vysazujeme nejen my, ale i jiné spolky nebo i obce v Poodří. Takže takhle to vypadá, tady je vidět, jak ty vrby byly zanedbávané, jak velké vlastně věce to jsou. To není práce pro místního taťulu s pilou, to je práce pro arboristu. Tak a tady vidíte, takhle dosazujeme to vrbové stromořadí. Po starém způsobu, to znamená, vykope se v kypré půdě v Poodří hodně hluboká jáma, musí se dostat až na spodní vodu a do té jámy se vrazí kůl. Má to tu výhodu, že samozřejmě výsadbový materiál bereme z ořezu. A tady radostná událost. To je foceno z místa, kde jsme ořezávali ty vrby na druhou stranu přes silnici a místní zemědělec, pan David, se opičí po nás, opakuje to, co děláme my a vrby na svém pozemku si též ořezal. Z toho máme velkou radost, protože přesně o to nám jde. Hrušně. Říkala jsem, proč? Řeknu ještě jedno proč. To bylo docela oblíbené ovoce v Poodří. Oni z toho dělali povidla, oni z toho dělali hrušňovicu, oni měli tradiční vánoční recept, byla myslím kachna na hruška, že? Nepletuli se. Jenomže pak byla móda vysazovat si i různé druhy okrasných jalovců před zahrádkách. Jalovec je mezihostitel vrzi hrušňové a hrušky z našich zahrad zmizely. Takže my je teď vysazujeme, protože moda jalovců trvá, s tím my nejsme schopni úplně tak rychle nic udělat, takže proto je vysazujeme do volné krajiny. Aby ta vzdálenost těch dvou hostitelů, říká se ve vědeckých kruzích, že to má být klidně až 500 metrů, aspoň 150. Takže takhle nějak. Ona ta rez hrušňová je možná docela hezká na pohled, ale hruškovicu potom z toho stromu nevypálíte. No a protože jsme arnika, tak jak vidíte, tak sázíme s místními lidmi,
nejraději dokonce se školákama, kteří se to naučí, to, co kdysi jejich otcové uměli, ale co už jaksi neumějí sami naučit. A tohle je jedna 7. třída z Nového Jičína, která s náma vysadila 50 hrušní. Zde výuka v terénu. Ten krček musí být nahoře, nesmí být ponořený. Proto to měříme násadou rýče. A tohle je teda žánrový snímek z letošního jara. Při hlubším pohledu uvidíte zasazené stromečky, nebo spíš kůly, protože ty stromečky jsou opravdu malé, ty jsou mě tak do pasu. Je to Petr Švaldík po Odří a ve spolupráci s místní s paní starostkou jsme tam vysadili 30 doubků, maličkých, jak říkám tak, 1,20 m vysokých, které jednou vytvoří nádherné dubové stromořadí, v to pevně věřím, vedoucí z vesnice k mostu přes Odru a vedoucí tam místy, kde už někde ve středověku vedla takzvaná volská stezka. Takže vracíme zpět paměť krajiny. Pro zájemce, jak se sází stromky v Poodří, jak to máte? Vlevo mladá hrušeň s nakoupeným opěrným systémem, takže to jsou pěkně upravené akátové kůly a zavětrávací hranoly. Vlevo použití místního materiálu s toutéž funkcí u těch mladých doubků, které jsem zmiňovala. Samozřejmě ochrana proti okusu je tam nutná. Tak a teď bych chtěla ukázat, nebo vrátit se trošku zpět k našemu tématu, aspoň dva příklady silničních alejí z Poodří. Tohle je taková turistická atrakce, je jistebník a alej Smutečních vrb na hrázi dvou rybníků. Vede tam silnice třetí třídy. Turisté vždycky fotí toto. Pravda je, že to začíná skoro už teď vypadat tak, jako je ten rohový snímek, prostě vrby stárnou, odumírají. A já bych na tom chtěla demonstrovat ne arboristický nebo dendrologický problém, ale spíš ten problém místní komunity. My jsme totiž iniciovali už dvě jednání, na kterých se sešli starostové, odborníci, dendrologové z AOPK, vodohospodáři, protože je to na hrázi vodního díla, silničáři a narazili jsme na jednu věc. Nikdo se nechce zhostit toho, že by se stal jakoby koordinátorem projektu, že by on sám za sebe podal žádost do příslušného grantového titulu a získal peníze na obnovu tohoto stromořadí. Takže to jako ilustrace, proč to v tomhle konkrétním případě nejde a proč tahle nádherná alej nadále se rozpadá a nevíme zatím o její budoucnosti nic. Další příklad, to je Jeseník nad Odrou. A je to jadernička moravská pro pomology a takhle vypadala v plné síle až k tomu v květu, takže nádhera, fotogenika. Takhle taky bodovala v naší soutěži alej roku v roce 2012. Jo. V roce 2013 už ten stav vypadal trochu jinak. V pozadí, když zaostříte zrák, vidíte co? Vidíte na jabloních koulej melí. V popředí jsou místní lidé, kteří společně s hasiči se snaží nahrazovat uhynulé jabloně novou výsadbou. Tohle je pořízeno asi před měsícem. Fotka možná nevalné kvality z auta, ale vidíte, že ta rozkladná činnost toho jmelí pokračuje. Byl v podstatě už víc jak 60% té krásné jadrničkové aleje takhle na odpis. Tak, ukázala jsem to tady, protože byste se možná řekli, proč nepodnikneme něco proti invazi jmelí. Já si myslím, že to není tak jednoduché, že nám pořád ještě chybí oskoušené metodiky a nějaký trochu delší náhled. Ono se to začalo řešit možná před 2 roky. Máme 2 metody, uřezat nebo postříkat. A v podstatě nemáme nějaký další časový odstup, abychom vyhodnotili, která z nich je efektivnější. A pak je tu ještě ta věc, že ono ta příroda si ještě bude dělat dál něco, o čem my teď nevíme, nezávisle na nás a na našich nějakých vědeckých metodikách či postupech. Tohle jste si mezi tím přečetli, takže to je jenom plán Arniky v Poodří na letošní rok.
Určitě budeme pokračovat ve výsadbách i v těch ořezech, protože tam je práce hodně. A určitě tam uskutečníme Tour de Aleje 2019, což je naše taková krasojízda alejemi. Jak jsem říkala, musím tady uvést aspoň základní informace našeho lifeovského projektu, který bude trvat až do roku 2023. A neděláme to ani náhodou sami, děláme to s místním Českým svazem ochránců přírody, s Ostravskou univerzitou a s polskou organizací Fundace ekorozvoju. A na závěr si dovolím, protože to je takový poslední příspěvek jakéhosi bloku úvodního, za sebe bych shrnula současné hrozby pro aleje a stromořadí asi takto. Možná máme docela skvělé právní normy, aspoň se to říká, ale obtížně se aplikují. Musí k nim vycházet celá řada metodických pokynů, zpřesňujících informací. A i tak, jak jste postřehli v dnešní téměř teprve počáteční diskuzi, není to jednoduché. Myslím si, že na to, jak rychle na nás doléhají změny v krajině, ať už jsou způsobeny změnou klimatu nebo působením člověka nebo čehokoliv, to prostě je realita. A to, jak na to reagují naše úřady, považuji přinejmenším za těžkopádné, neakční. Co mě vadí při aplikaci našich poměrně dobře zpracovaných a odborně na docela dobré úrovni technických norem a specifikací je to, že se berou s čmahem, zobecňují se. Neuplatňují se nebo neaplikují se s tím, že každé místo, každá lokalita je individuum, je úplně jiná a nemůžu tam něco obecně říct a takhle se to bude dělat celé České republice. Už to tu padlo i v předchozím příspěvku. Dále vidíme, že staré stromy odumírají, ale my nemáme lidi, možná techniku, možná finance na to, abychom zachovali to místo pro stromy. A to můžeme udělat nejlépe tak, že místo toho starého stromu tam zasadíme opět nový, než se z toho místa stane parking nebo něco úplně jiného, ještě horšího. Vlastnické vztahy tady asi budou skloňovány ještě několikrát, zejména v příspěvcích kolegů z silničářů, ale my jsme na ně upozorňovali, já to tady mám proto, že jsme na ně upozorňovali už v roce 2013 na naší první konferenci v Uherském Hradišti. Že to je jeden z hlavních problémů, proč se u nás nevrací stromy do krajiny tak, jak bychom chtěli. Nevidím tam nějaké zásadní zlepšení. No a to jmelí, to už je regionální problém vypíchnutý směrem k tomu, o jaké oblasti, o jaké lokalitě jsem mluvila. Tak. A já vám děkuji za to, že jste vyslechli moji velmi zkrácenou prezentaci a snad jste si s ní i tak něco odnesli.